Predsa jarný vetrík, keď bol voňou mája znavený. Hádaj, porozmýšľaj troška, prečo sa stal práve z nás dvoch pár. Padol som ti rovno z neba k nôžkam, tak si dobre váž ten vzácny dar. Výsadkári, na výložkách krídla majú. Hlavně to chce zachovat klid a já v žádném případě, Marku, nepřipustím ani na vteřinku, aby si tam zůstal sám. Já prostě o to zase tak nestojím, jo. Já jsem do toho šel s tebou a vím, ale na druhou stranu já ti... Hádaj, ako sme sa zišli, prečo o nás verše hovoria. Keď si dievča na mládenca zmyslí, vie, čím sa mu oči otvoria. Hádaj, ako to, že tu sme, kde nám spolu láska krášli svet. Sem tam pohľad, sem tam správny úsmev, pritiahol ťa lepšie ako sieť. Výsadkári, na výložkách krídla majú. Výsadkári, hej, to sú sokoly, oh yeah. Výsadkári, ich si vždy rýchlo dievky vyhľadajú. Výsadkárom nájsť sa darí, najkrajším dievkám v okolí. Nech odpadne, čo je kolísavé, nech odpadne, čo je oportunistické. A nech v tej strane zostane, čo je pevné, čo je charakterné, čo chce za tento národ. Z těch besed, které mám v desítkách na území teď v historických zemích, a jsou to zajímavé poznatky. Já už jsem o tom hovořil i v televizi, že není možné přistupovat k naší mládeži se zvednutým prstem a vyčítat jim, že jsme jim to vybojovali a že oni si to ani nezaslouží. Když jsme točili teď film k 50letému výročí naší strany, nazývaný 3 generace, tak mladá soudružka z ČKD, soustružnice, učnice nám doslovně říká: vy nám nadáváte, že jsme mládež reakční? My jsme takoví, jaké jste si nás vychovali. A má pravdu. Zamysleme se někdy nad tím, co v naší mládeži dožívá, co jsme nedovedli my, starší, v naší mládeži prostě pěstovat. Vždyť podívejte se, soudružky a soudruzi, z hlediska občanské výchovy, jak byla uplatňována slavná revoluční cesta naší strany, jak byla vykládána našim mladým, jaká péče byla věnována od pionýrů, od školního věku z první třídy těmto otázkám, aby naši mladí lidé pochopili, že cesta, kterou jsme nastoupili od 21. roku, nebyla lehká a že stála tisíce a tisíce obětí nejlepších synů a dcer naší strany. Ale my musíme taky vidět, jaké vlivy přežívají ještě v naší mládeži. Vždyť se podívejme, co všechno působí na naší mládež. Vždyť se podívejme třeba, jaké filmy se dávají ještě. Hádaj, ako sme sa zišli, prečo o nás verše hovoria. Keď si dievča na mládenca zmyslí, vie, čím sa mu oči otvoria.